Krečiným prvým dotykom, Levi Colville sa pre neho napáčil. Salah, ale to okamžite zdvoje. Colville je to medzi dynami tomu. Veriť monomachie, keď sa jedná vidí. Aktivní během zimní přestávky, abych se vsadil, že ano. Je to jen na Dio. Já přidlá potom na... Prima repriza po sprvním, že tak musím být minut, tak on pomáhá. Čekáme jednu ze minuty. Sami vytláčajú sa. Dobrého pohybu hostujúcich hráčov bez lopty. Promisný odkop Matty Cash. Buendia nemal na